Čau, zdraví tě upíři z Brixtonu, jsme tady v FZG studiu a točíme nový klip na Fun Park. Bude to bomba a tohle je naše BTS-ko. Má rád divadlo a když jde o loutky, tá rád zenitky a za vlasy a z tebe vypad. V tuto chvíli za odměnu, že jsem přijel až do Prahy a neusnul jsem, když jsem dneska přijel, mě nachystali 5 holek. Teď asi nějakou můžu vybrat. Nebo 2, nebo 3. Takže děkuji štábu. Nikomu to neříkejte. Já chci být v tom klipu taky, oni mě nevybrali do komparzu. Ale já si myslím, že jsem sexy a mám na to i v komparzu. Co myslíte vy? Napište do komentáře. Krát právě. Zahni krk. Zahni krk. Takhle nebo takhle? Takhle. Tak vymítání ďábla tady se to jsme možná měli. Máš tam spolu. Teď zapomínáš skrz dech to výplíce, lehovej dech, cizí klíče a cizí byt, deja vu, co tě zamrazí, chvíli tě zabaví.